se dozvíme už za malou chvíli, protože my teď dodáme kontext datům, která jsme slyšeli od Izabely Něpřejové. Šéf České vakcinologické společnosti Roman Chlívek už nás nějaký čas poslouchá. Doufám tedy. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. Možná můžeme začít tím, čím kolegyně Něpřejová končila. Tušíte už, aspoň vy tedy, kolik chroniků se přihlásilo k očkování, kolik projevilo zájem? Já se domnívám, že to jsou víc než tisíce a už se někde pohybuje někde kolem 30 tisíců zájemců a to číslo určitě půjde nahoru. To je, prosím, dobrý výsledek, nebo jste čekal víc? No, já si myslím, že vzhledem k tomu, že to začalo platit od včerejška, tak je to poměrně dobrý výsledek. No, je potřeba si uvědomit, že i ten specialista, ten lékař musí posoudit, projít si tou zdravotní dokumentací toho pacienta a vybrat ty správné pacienty a i na to je potřeba nějaký čas a také ten kontakt toho pacienta s tím svým specialistům není na každodenní bázi, takže to číslo určitě bude narůstat a myslím si, že je dobře, že už jsme schopni přistoupit i k očkování bez ohledu na věk těch ohrožených z pohledu nemoci. Těch ohrožených, to jsou samozřejmě vybrané skupiny, které mají, řekněme, nemoc, která je výrazně ohrožuje na zdraví, na životě. Ten seznam podle vás je v tuto chvíli kompletní nebo by se měl za nějakých pár dní rozšiřovat? Já vím, že se diskutovalo například o autistech, jestli by také oni měli být v té primární skupině, nebo třeba lidé s revmatickým onemocněním, také velká debata. Myslíte si, že v tuto chvíli, pane profesore, ten seznam tedy je, řekněme, v rámci možností kompletní? Ten seznam v tuto chvíli, jak je nastaven, musí řešit to nejtěžší. To znamená, jak prioritizovat skupinu z té prioritizované. To znamená vybrat z té potřebné, důležité rizikové skupiny ještě ty o něco potřebnější pohledu závažného průběhu. A to jenom proto, že ty vakcíny je skutečně zatím pořád málo, ale ten seznam se určitě bude upravovat. V tuto chvíli se i doupřesňují právě pacienti s revmatickým onemocněním anebo třeba i s autoimunitním postižením, chronickým zánětem střev, jako je třeba Crohnova choroba. A jsou to lidé, kteří mají závažný průběh a berou léky, které jim oslabují imunitu. Takže i tyto skupiny pacientů už teď v tuto chvíli tam budou zařazeny a je jasné, že jak bude přibývat více dodávek očkovacích látek, tak ty skupiny chronicky nemocných pacientů se budou neustále rozšiřovat. Vy jste se to sám řekl, pane profesore, bylo by asi hezké, kdybychom očkovacích dávek měli k dispozici více, než jich k dispozici máme. To je ten důvod, proč zdá se očkování v posledních týdnech brzdí. Včera bylo naočkováno nějakých 38 tisíc dávek, ale viděli jsme před 14 dny i výsledky nad 50 tisíc. Tak čím to je, prosím, jenom nedostatkem nebo někde vázne logistika? Vždycky to bude více faktorů, určitě ten nedostatek je ten hlavní faktor a druhá situace pak je otázka rozvozu a plánování těch jednotlivých termínů a samozřejmě i postupné zapojování dalších lékařů. Takže já si myslím, že my nemůžeme to brát jako nějakou negativní zprávu, že to přechodně nějakým způsobem brzdí to proočkovanost, ono to zase pojede nahoru a je týden, kdy se daří lépe a týden, kdy se daří hůře. A také ty dodávky nejsou vždycky přesně dané, který den to přijde, jestli dodávka přijde v úterý, ve středu nebo ve čtvrtek. Takže to všechno se na tom podepisuje, ale já jsem přesvědčen o tom, že to bude neustále spíš z dlouhodobého pohledu zrychlovat. Doktor Smejkal, který v posledních týdnech hraje roli jakéhosi, řekněme, vládního epidemiologa hlavního, tak říká, že někde na v půlce dubna, ke konci dubna, už bychom se mohli pohybovat kolem stovky tisíc naočkovaných denně a v tu chvíli už můžeme mluvit o tom, že se, řekněme, epidemii bude dařit porážet. Když to hodně zjednoduším, s takovým tvrzením, pane profesore, vy byste souhlasil? Vždycky je potřeba počítat, že po té dávce to je minimálně ještě 14 dní, než člověk získá nějakou tu ochranu. Myslím si, že v dubnu ještě nebude očkováno pořád dostatečné množství lidí, aby se projevil celospolečenský efekt na populaci. Já se domnívám, že to bude o něco později, ale to, co je podstatné, je, že jsem přesvědčen, že v měsících červnu, červenci už ta vakcína by měla být dostupná téměř každému, kdo projeví zájem o to očkování. A jakmile se to otevře pro všechny skupiny v populaci, tak teprve pak jsme schopni brzdit ten komunitní přenos té populaci, takže je to otázka času, ale určitě k tomu dojde.
Tak doufáme všichni, že to bude co nejdříve. Ale prosím, pane profesore, ještě na závěr kontext k těm číslům, která jsme slyšeli v úvodním příspěvku, které se týkají nežádoucích účinků nebo podezření minimálně na nežádoucí účinky vakcinace. 4 úmrtí, které následovaly v čase po podání vakcíny, 2288 podezření na nežádoucí účinky, například kolem 500 lidí hlásí migrénu. Prosím, v porovnání s jinými očkováními, nakolik tato čísla jsou podobná nebo jsou výjimečná? Jsou podobná, je potřeba si říci na rovinu to, že jelikož je to ostře sledované očkování a ostře sledované vakcíny daleko víc než jakékoliv jiné vakcíny doposud, a je to logické, že se takto sledují, tak skutečně se hlásí téměř všechny možné reakce. A z těch hlášených je víc jak 60% takzvaných očekávaných reakcí. To je to, o čem se vědělo, že ty lidi bude bolet rameno, že budou mít bolesti hlavy, že můžou mít migrénu. Není to nic neobvyklého, ale u jiných vakcín řada lidí nad tím mávne rukou a nehlásí to. Tady se to všechno hlásí, což je na jednu stranu správně, na druhou stranu to vypadá jako, že těch reakcí je extrémně hodně, ale to podstatné je, že nejčastější reakce jsou ty, o kterých jsme věděli, jsou přechodné a rozhodně jsou významně nižší než to, jaké je ta očkování, jaký přináší benefit. A co se týče těch úmrtí, vemte si, jaké se rozvířila voda kolem krevních sraženin a tromboembolie, a nakonec se ukázalo, že počet těchto reakcí odpovídá výskytu v té velké populaci, která už je očkovaná, a to samé je potřeba počítat i s úmrtím, že každý týden se tady budou objevovat nějaká úmrtí, která se tady objevovala i před očkováním, a tím, že očkujeme velké množství lidí, tak je logické, že ta úmrtí se mohou objevit i mezi očkovanými, ale ještě to neznamená, že to vůbec způsobilo to očkování, nicméně je dobře, že se všechna ta úmrtí zaznamenávají a že se budou postupně analyzovat. A ještě úplně poslední věc, pane profesore, dnes začíná Evropský summit, který by se mimo jiné vakcinací na půdě 27. měl zabývat. Komise už se nechala slyšet ústy svých představitelů, že by chtěla omezit vývoz vakcín z evropských zemí. Mě by jenom zajímalo, co vy si od toho summitu slibujete, pokud byste něco mohl šéfům vlád a hlavám států doporučit, co by pomohlo expertům, co by pomohlo vakcinologům, co by pomohlo očkovaným, co by to bylo. Tak bohužel se projevilo to, na co jsme od začátku upozorňovali, že s pandemickou vakcinací přijde takzvaný očkovací nebo chcete-li vakcinační nacionalismus a že se řada států bude dívat prioritně na své zájmy a už se to projevuje, už je strach, že máme málo vakcíny, zakážeme ji vyvážet, velké restrikce. Z pohledu očkovaných na celém světě je to vždycky špatně, že v jednom státě se jim upírá vakcína na úkor druhého státu, takže je logické, že Evropa chce si zajistit velké dodávky vakcín pro sebe, ale podobně to chtějí i ostatní světové státy. A když se podíváme, kolik máme v České republice objednaných vakcín, tak já se domnívám, že teď, jak je velký hlad po vakcínách, takže pak přestřelíme přesně do opačného problému a že už budou vakcíny ležet na skladě a už nebude komu je aplikovat a budeme řešit, proč se nakoupilo takhle velké množství vakcín, protože jestliže v tuto chvíli máme vakcíny objednány téměř pro 14 milionů dospělých osob a my jich máme jenom 8 milionů, takže i kdybychom měli 100% proočkovanost, tak nám vždycky nějaká vakcína zbyde. A pak se to celý otočí a budeme zase řešit, co s těmi vakcínami na skladech. Takže ten vakcínový nacionalismus se v tuto chvíli začíná projevovat zcela 100% a v plné síle. No, no, zlí jazykové by možná řekli, že stálo za to nakoupit více vakcín hned na počátku. To je něco, za co čelí teď po tom, co o tom informovali Hospodářské noviny, česká vláda, čeští exministři zdravotnictví, pan Vojtěch a pan Prymula, že zkrátka třeba v některých vakcín neobjednali tolik, kolik mohli, protože se to snažili více diverzifikovat, teď za to čelí kritice. Máte pro tu kritiku pochopení, nebo to byl z jejich strany, řekněme, krok, který je logický?
Tak z kraje ten krok určitě byl logický a ten, kdo vidí teď v tuto chvíli situaci, tak kritizuje a má pocit, že jsme mohli mít daleko víc vakcín. Ano, mohli jsme mít daleko víc vakcín, pokud bychom už od počátku předimenzovali dvoj až trojnásobně nad počet obyvatel, ale museli bychom počítat s tím, že ty vakcíny nám potom tady zbydou, budou zaplacené a že je budeme muset nějak zužitkovat. Těžko je asi odprodáme, museli bychom je někomu věnovat jako darem. A toto tady nastávalo i v jiných pandemiích, kdy z kraje se nakoupilo velké zásoby a pak se po skončení nevědělo, co s tím. Takže ono to není úplně jednoduché, jak v těch počátcích si vzít velká množství vakcín. Když se podíváme na Izrael, který má velké množství vakcín, ale on také nekoukal na peníze a dal za očkovací látku třikrát víc, než dáváme my. Takže je to vždycky rozhodnutí, jestli jsme ochotni utratit a věnovat velké peníze, které možná i částečně přijdou na zmar, jenom za cenu, aby jsme v počátcích měli velké dodávky vakcín, anebo jestli půjdeme jakousi střízlivější, rozumnější cestou i za cenu toho, že ten náběh očkování bude o něco pomalejší než v jiných zemích. Tak to vidí Roman Chlíbek, šéf České vakcinologické společnosti. Pane profesore, díky moc za váš čas pro Českou televizi. Naschledanou. Děkuji, naschledanou.